Ahoj, zdravím všechny sledující odběratele a hráče na mém YouTube kanále. Dneska opět další hra, teda bude další video ze hry Football Tactic Glory. Budeme hrát na, opět hrajeme za Karlovy Vary a budu rozehrávat další hru a to budou týmy, teda bude to tým z youtuberů, takže pokud chceš být ve videu, teda na svým, pardon, v týmu, napiš do komentáře, napiš tam třeba hotovo, napiš tam svůj nick, jak by si chtěl být ve hře a napiš, co by si chtěl být první 11, jakoby hráčů bude rozděleno do příslušných pozic. A co víc, užívejte si hru a já jdu pokračovat za Karlovy Vary, hrajeme první ligu, postupili jsme z amatérské ligy do první ligy a tady v první lize můžu říct, že to je bída. A to ani jsme na 15. místě s Karlovými Vary, máme tým, máme nabitej hvězdama, jo. Jsou to prostě hráči, který nehrál jakoby reálně. Ale když vám to ukážu, tak je to v průměru 4 hvězdy. Takže to je jakoby dobrý. Mám tady hráče, který mají 5 hvězd, to je maximum. Máme tady trénink už otevřený u dalších hráčů. Teď to budu trénovat. To je Amos. Takže. Já říkám, máme tady hráče, který jsou na dobrý sestavě mohli, kdyby to šlo, možná by podle mě hráli i v repre, ale repre tady není, ta se bude podle mě asi otevírat, když si dáme Steam a podíváme se na nový DLCčka. Na Steamu je teď aktuálně výprodej, můžete si koupit i Steam Deck. Ale já se podívám na aktuální hru, kterou hrajeme. Máme tam, koukám, mám i fotku a měl by být, jo, National, teda, nebo já to říct, prostě líbí, jo. Koukám, že to asi bude, no. Vypadá to tak, že asi jo, ty varo. Podle mě hráči budou asi hrát za svůj nároďák. Jo, vypadá to tak asi. World Cup. No to budu hrát moc já. Jo, to vypadá si, že budu moc hrát já. No, ne, vypadá to, že asi spíš týmy. Takže to vypadá, že asi hráči budou reprezentovat svůj tým. Jsem zdravý, kdy to vyjde. To vypadá se nadějně. Takže kdo mě budeš i podpořit a vidět tohleto rozšíření ve hře, tak podpořte donatem, já budu velmi rád a my jdeme pokračovat za Karlovy Vary, budeme hrát plus minus, tohle video moc dlouhý nebude, bude to krátký a aktuálně budeme hrát proti Mladé Boleslavy, jsem zdravý, no. Protože potřebujeme vyhrávat a potřebujeme jít nahoru a už opět dostáváme gola, no. To už prohráváme 2-0. A to máme tým narovnaný hvězdama, jo. Takže už dokonce 3-0. Takže Karlovy Vary pravděpodobně sestoupí do druhé ligy a tam to nevím, jak to bude vypadat. Teď dokonce máme suspendaci label, bude chybět na 3 zápasy asi. Na karty. 19 fanoušků opět zmizelo. Je to bída, no. 15. místo, ty varo. Jak dlouho je budeme hrát? Pendovan. Já říkám. Pokud budeš i budu rozehrávat novou sezónu za nový tým, který vytvořím převážně, bude to Kraken 89 tým. A
bude to hra, hlavně převážně hráči, odběratelé a podle vás. Takže kdo bude chtít být ve hře, napiš krom komentáře svůj nick a pozic a post. Ty vole, remíza, jo. Pavlíček, koukám, že byl, jo. To bírá. Já říkám, je to úplně masakr, no, tohle. Tým, který je narvaný hvězdama, mám tady, kdybych jako rozšíření to repre, já si myslím, že půlka hráčů bude reprezentovat svůj tým. A zápas doma. Takže ty vám řeknu na rovinu. Hodnota všech hráčů ve Spartě je 46 milionů. Hodnota hráčů v Karlových Varech je 173 mega. Vidíte to, 173. A Sparta z toho vyhrává dva zápasy. Takže první zápas proti Spartě bylo 26.9.2004 a prohráli jsme 2-0. Pak v národním poháru, jo, to byla první liga, to byl to, a v národním poháru v roce jakoby 2004 jsme prohráli ve finále 3-1. Takže vypadá to tak, že to je úplně v pitvi s tou Spartou. Můžeme vyhrát, no. A ty teď děláš to, Roxy. Co tam máš? Co tam máš, Roxinko? Co to zase dala? Ale kece, my vedeme 1-0 na Spartu, jo. Takže... Joha, ty tam máš tohle. Petka, vyhráli jsme nad týmem, se kterým jsme měli špatnou bilanci. Dva zápasy, dvě prohry, takže teď se to... Ale Pavlíče je získal 5000 zborů, jo. Tak to je pěkný. Máme dvě vylepšení. Pojďme 23. Pak bys si dobíjel energii. Takže Petka, vyhráli jsme konečně zápas, který byl pro nás důležitý. A je to Petka. Sponzor nám pěkně zaplatil, no, ale teď... Jak to vypadá, tyva, ta tabulka hodně špatná, když vyhrajem, jdeme na 10. ty varo. No, když prohrajem, tam se to furt blíží dva body dole, jo. Minus ty, krásu. A tváně Sparta vede první ligu s 57 bodama, a pak je Viktorka, Slovácko a Teplice. Viktorka má, myslím, že i našeho brankáře, jestli se nepletu. Jo, je tady, no. Tam je spadnutý míček. Jo, tady. Asi tak, jdeme hrát proti Olomoucí zájemní zápasy. Takže s Olomoucí máme plus, minus. Odehraní tři zápasy, to mám Slovácko jednu výhru, jednu remízu a jednu prohru, takže jednou jsme vyhráli my. Já zkusím namotivovat, protože potřebujeme tenhle zápas. No i spadnu tam, vidíte míček. Ta pozor, já ji ho vyndám. Pozor, roci. Pozor, jo, zkusím ho vyndat. Já jsem teda, že si tam došáhnu, jo. Počkej, já už ho mám. Jo, Roxy, pane, nemáš ho nahoře. Yes. Hele, jedna, jo. Takže my jsme dali první kolo a pak to... Za vás... Jo, už prohráváme, je to v prdeli. No, to už je úplně v prdeli. My jsme 15. Jak to vypadá teď? Máš ho nahoře, na gauči, Roxy, na gauči.
Ty vole, a jsme se vstupujíš v místech, ty kráso. Ty vole, nám chybí zrovna útočník, ty varo. Ty vole, ruci no, jak je trefit. Máš mi ček? Vítej! Jo, motivovat hráče, dej mi míček. Dobrý. Máš si spadl, ale. Tak, tady. Tady moc nadšenej nebude, no. Tady moc nadšenej nebude. Tady moc nadšenej ředitel týmu nebude. Protože... Jak to vypadá tabulka? Ty vole, no tak to je masakr. To je hra proti Vitorce, ty varo. Co píšou? Právo nepošlu, aby si hrál, ty varo. Já, Pavlíček. No. Ty jsme můžeme vyhrát hlavně. Máš to? Hele, má, jo, jdem nahoru, jo, chlapci. Nahoru, na gauč. Jo. Ty vole. Tak to vypadá, zatím stále vedeme 1-0 na nad Plzní a vyhráli jsme Petka. Takže se mi říct, že... Petka, takže co tady bude? Návada prezidenta se... Dáme tu návadu, no. Toho prezidenta. No, vypadá to hodně by bylo. Točíme to? Natáčím to. Jo, dobrý, točí se to. Ale jako... Můžu říct, že to je hodně špatný, jo. Hop, nahoru, tady, tady ho mám, chytej, jo. Pecka, 3-0, vedeme nad Karlovými Vary, teda pardon, nad Baníkem. Oni by se kluci konečně schopili. Pavlíči. Vystřel hat-trick. Co tady, ty varo? Možná by se dostával trošku... A Nery se nám zlepšil. Pojďme se dostat trošku veš, ať nejsme těch sestupových místech. To je 16. až 18. místo. Tamhle, tady máš míček. Teda, jako dá dostat milion za zápas, to je pěkný, jo. Nery, pak Amos a Pavlíček. To je 12. pet, aspoň že tak. Pokud se pletnu na první Brnu, jsme ještě ani jednou nevyhráli. Ale ty si děláš prtel, viď? Pozor, teď ho vyndám, nemáš ten míček, pozor. Ty je ty, to je pes, ty varo. Tohle 2-0 vedeme, jo, na zbrojovku. My se konečně nás on Turci začali zvykat na první ligu. Vypadá to, že asi jo, no.
potřebujeme se dostat jakoby veš a hlavně zase stoupit. Pažo. Kde ho máš? Tyva ročino, ale hodně trefím. Tyva, člověk přejde domů z města. Jo, to je fanoušku nový, ať je to dobrý. Pažo! Jo, máš, dobrý. Jo, karuje, vero, je to petka, hlavně že tyva, oni dostanou gola, jo. Poslední minutě, tyvaro. A lepší pro našeho brankáře, tyvaro, co mu dát? Že je to dobrý, je to na dobrý cestě, no škoda, my jsme vyhráli. A máme tu... Jo, takže to má pos... Jo, dobrý, no, takže gratuluji si. Už mi dlouhou cestu, ale prvně všim celkům zemi si zberu obstojně 12. Takže já to říct, no. První liga prostě je náročná, no, pro náš tým. Amos, jakoby získal stovku, no, moc jsme to nezískali, no. Začíná nová sezóna a je trefin, tam si uděláte míček zase. Pažo, no nemáš, ty vole. Pozor. Ježi střevo, vejce, kam pratíš jednou a... Já jsem zhradil, jak bude vypadat sezóna 2020. Nechce stoupit z ligy, jo, dobrý. No, byl svobodný Vyšehrad, jo, postoupil. Ale já už někdo nebudu sbírat, podávat, Roxy. Jako, ty to tam mrsneš? Ne. No, nevidím. Možná se opět podívám, kde ho máš. Zápas, výhra, goj, vítězství, asi zůstaneme tady, ne, pořád. První místo vezem, 11, se myšlo nám, to asi nedám. Ale tady tu zůstává, no. Počet fanoušků 5 až 10 tisíc, bonus 10%, fanoušky objev. Jo, já mám za zápas, nebo to se mě asi nechá zápas. Jednou za půl roku vyberem nejlepšího hráče, jo. Období, až tím hraje pohár, jo, tady jsme se nedostali. Maďarsko, ou oh, patrony, jo. Tím to nechám být, nechám jakoby ty hráči asi jakoby zvykaj. A podíváme se na přestupy, podívám se do Itálie, Španělsko, Německo a musíme Brazílii. Nenajdeme nějaký talentovaný hráče, no. Pozor. A teď tam pojďme, kde je to. Pozor. Jak to ty budu furt mi dávat ročino? Jak to děláš plány, víš? To tam házíš. Takže pecka, první sezóna v
teda, pardon, druhá sezona, první zápas a vyhráli jsme na Slavii 1-0. Teď se s váma rozloučím se u tohoto videa. A někdy příště, no, a já říkám, budeme hrát novou sezonu, teda novou hru, kde budou hráči z YouTube, takže pokud chceš být ve hře, napiš mi do komentáře svůj nick a já je pak zapíšu do hry. A díky, že sledujete, odebíráte a komentujete.